Dobrý den, takže jsem zase zpátky, pojďme Crafter. A prostě nevím, co budeme dělat. Takže minulý díl jsme dosáhli tady už jednoho klíka transformace. Vyrobili jsme si... No, jak se to jmenuje? Gas extraktor. Že... Jo, takhle on nám dělá kyslíkový kapsle, jo. To jsem nevěděl. Dobrý. Tak, tam si asi musí udělat ještě novou skříň. Dobrý pocit. Bylo 1, 2, 3, myslím. My dáme. Ten, tam neprojdu. My dáme. Máme jít schválně sem. Takže... Už nám to vyrábí nějaký kyslík dokonce. Tak. Jo, tohle skákneme provodů. Tak, a já tady čekám na. Co tu čekáme? Zapomněl úplně. Něco tady. Jo. Dva. Už máme. 364. A něco tady čekám. Tohle už máme. Tohle. 39, tak to ne. Ty stromy, chceme ty stromy nějak. 85, ne, 65. 65 biomasy. A my už jsme dali vyrábět nějaký ty mobil. Stejno. Takže se nám kouknu, co tady vlastně. Kdy to po nás chce, to si můžeme vyrobit s lirmi nějaký stromy. Jo. Jsem nějaký? Jsem odebrat 25%. Nějaký stromy, keře. Vypadá, že to úplně jedno. Tůzky. Nebo kde? Nebo tohle. Tohle. Z Cernia. Že to mám a potřebuji mutagen. Potřebuji mutagen. A na mutagen potřebujeme... Tady máme. A na mutagen potřebujeme... Zapomněl síru ještě. Jeden ten metan nebo to tak. Tady to je síra, tohle je síra. A to. Ne, jak je tam. Tohle to. Jeden mu tak je. Tady potřebujeme, takže to teď začne ho vyrábět, já nevím. Co to bylo, co to bylo. Tak jen na tohle.
tohle, tohle a tohle. Takhle start. Aha. No, něco to tady vyrábí. Tak uvidíme. Vidíme časem. Co tady zase děje? Jdeme k zemi, nejdeme. Jen prolítávají. Takže tohle nic. Takže jsme tam zase začali něco vyrábět. Vyslík. To je 27,5 ppm. To máme nějaký ppb, já nevím, co to je. To je 5 000 gramů, což je 5 kilo. To je strašně málo, ne? Já nevím, co s tím. Takže bychom ještě dali něco ven. Aha. Biomasa 7,2, 33. Bude jako 33 gramů, no. Ajčko. 17. Biomasy. 0,6, 33. To je něco, co produkuje více biomasy. Je šílený. To nedělá nic. Slík. Že nejvíc asi produkuje tohleto. To chce dvakrát super eloj. Mám paničku. Ano, je voj, jo. Super eloj, kolik ho máme? 1, 2, 1, 2. Budeme potřebovat toho, nebo ne? Asi nemám. Nemám. Je. Týra, dvakrát, dvakrát na paprika. 1, 2. Tohle. 3, 1, 2, 3. No, teď tady někde. Tou. 1, 2, 1, 2. No, tak to tam jdeme ještě zkusit namrskat, no. Čeku po požinu. Nyní, to je zajímavé tohle. Vodu. Tak, do toho tam plakneme nějaký kytky. Ty jsou ty nejlepší. Ta 300. Ty dvě růžovky. A já potřebuji aspoň 450. Jednu a jednu. Takže se obávám, že budeme potřebovat i tak na ty stromy. Máme. No teď toho už zase tolik není. Tady jsou růžovky. Ne, dáme tam tyhle dvě. No zase. Ne, nebudu tam dávat tu. Ty mám jenom dvě. Dáme tam tyhle. Tu za 300, tohle dává sice 450. Tohle dává 400. Takhle to bude. Tohle máme. My zase nemáme tu bílou. Ježiši Maria. Tak jediná.
Tak kam s tím? Chybí voda, že jo? Já mu to chce dvě ty hnojiva. Ten slepej nějaký. Je zase. Takže dvě hnojiva, aha. Takže dvakrát síra. Jeden, dva, tři, jeden, dva, tři. Mám jí dostý paprik. Jeden, dva, jeden, dva. Dobrý. Jsem si to pomalu myslel. Tak. Jo, to mi píše. Dva. Lidi. Dvaka a onion. Dva. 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 To mi to další. Já zůstu tam a magnézio. Dva. Tady jdeme trošku uklidit. Skákeme si asi. Ale nemusíme, máme toho dost. Tak. Biomasa. 600. Takže 6. Jo, takže nám to trošku poskočilo. Žádná sláva, ale. Takhle, takhle. To je strašně pomalu furt. Tak, to máme tak akorát.
No, tohle se odevře při 65. Tak, vůbec se něco tady komu bude dělat. Teď je to taková ta čekací doba. Tak kde jsme to třeba nebyli? Dlouho. Ty se nám to krásně zazelenalo. A ty ledy jsou tady furt divný. Jo, moment, tady máme ještě druhá. Já to nějak zapomněl. To. Jo, na silikonu, to jsme měli zase málo. Koukal. Budeme jde, že ne? Budeme muset se přidělat nějaký ty elektrárny. Ty solární. Ne, kolektory. Fabrika. Milion. Ano, zase. Tohle, no. Tak já se jdu takhle jenom někam ještě a podívat, já nevím kam teda. Že jsme zase něco nikdy nepřehlídli. Bude se tam nikdy něco nepřibylo. Teď to vypadá, že nemáme moc co dělat. No, zeolitu je tady mraky. Můžeme kde objevit. No, co se někde něco přelídnu. Že tady to nevědně končí. Nem. Tak to tady nezapomněli jsme tady něco. Aha, nic nevidím. Jo, už je to tady vlastně pod vodou. Nepolezu. Tam byla akorát ta jeskyně, tu jsem moment.
Yeah. To než to rozebral. Jo, takhle ono mi to ukazuje. Zajímavý, na rozebrání tam můžu. A to, abych to sebral, jsem dále mohl. To všechno. Se jo. Tak už jsme tady byli, že jo, tak to tady můžu očekávat. Tak, ještě si tady dáchnu. Já už sebe vodu jídlo máme, takže voda. Tady mohli něco nechat zase. Umovaně něco. No, jsou tady rozsáhlá území, ale vypadá to, že pro nás to momentálně končí. No. Ještě se sem do Prosichr podívá. Je náhodou. Jsou. Co to jen prolítává? Ne, padá to. Spadnou. No a podíváme, to spadlo. A evidentně to pro nás asi končí. Ty kousek můžeme. Doufám, že tady nikam nezahučím teda. Co to je veliký. Wow. Tady jsme asi opravdu takzvaně na konci světa. Zpátky. Bojem, bojem. Něco spadlo. Tak se tam nevím podívat. Tak je možný, že se to asi fakt bude rozšiřovat. No i úkol, co tady je řachlo. Co nám poslali? Co tu svítí? Hej, co je tady? Co je? Se... Nemůžu, tady síra. Takže vypadá nám tady něco spadlo. Osmium. A kde ten zbytek? Síra. No, tady jako... Haló? To všechno, no. Tady ještě jednou. Takže padalo 8 milion. Ale za ní 8 milion dolá. Ale měl by tam ještě jedno někde. 7 na dechnu. Nespadlo toho někdy víc. No, no jasně. Že jenom tohle spadlo, jo. Ale to spadlo někde jinde, že jo? Je tam bouda. Žiž. Jsme to vůbec všechno našli. Pestera. Sít pestera. By člověk viděl upřed, k čemu to je.
Že chci do 8. Zjistím do říti mšu trajem. Tam nedostanu nikdo. Jak dlouho to tady bude? To bylo všechno, co spadlo. Spadlo někde ještě něco třeba takhle? Třeba tady. Takže ne. Ale jenom tohle to, jo. Říkejte mi, že jsem měl tu smůlu jenom protože jsem byl někde jinde. Ne, to jo. Mežu. Mežu. Víte, máš domů, ne? V pohodě. Tady vypadá, že nic není, tady nic nespadlo. Tak rád. Zajímavý. Co tady napiju? Co s ním? Tak, co jsme to ještě vlastně dotáhli? Jo. Hrvník. Síra. No tak. Jednu síru jsme dotáhli. Ale nic. Dvakrát osmiom. Tohle je šikový, že jsme to našli. Tak. Tohle. Už to mám hotový, jo. 2007. Je to mi pak budu dávat asi do těch, co? Bych to měl dávat nikam. Tady si to dáme zatím. Jo. Jenom, že to budeme potřebovat ten, na ty stromy. Tak kolik ještě? 51. Potřebujeme 65. Udělal ještě jeden. Je růza. To bylo dvě síry na hnojivo, že jo. Síry, tady těch budeme potřebovat. 2, 3, 4, 5, 6. Kde to bylo? Jo, a ty vlastně. Ty nejsou, zde máme jednu. Nic trkného. Raz, dva. Dobra. Vidím všechno. Jsem se do toho pustil. Mám ještě tady. Tak.
Tak, co to ještě mám třeba nějakou tu kytku, vodu a všechny ty kytky. Tady máme ty růžový, tady máme dost. Jo. Tohle byly taky dva, nebo jeden. Tady to je tady dva a dvě vody. To není pravda, ale tohle ještě jen udělal. Tím stejím. Ježiš, já zapomněl. Kolik to žere vlastně, tam bylo nějakých 17 přebytek, ale nevím kolik vyrábí ta jedna. Já to zapomněl, že mám elektriku. Úplně co zase chce. Tak aspoň dvě jo. Dva. Ten reaktor jsme potřebovali něco, to nemáme. Na... Jo, já uran, ale ten asi fakt nemáme. Máme jednu tyč a potřebujeme tři. Máme 4, 6, 8, 10, 12, 14. Potřebujeme jich 18. Uranu. Nebyli ještě někde, tak se zajdem podívat, jestli ještě najdeme nějaký asi uran. Nemám, jo. Takže ne. To je všechno. Tobě. Tohle máme dost. Ale co s tím? Takže ještě se asi zajdu podívat. Jo, to jsme udělali všechno, jo. Měl. No to tady jenom zdechlo. Ale. Co jsem dodával? Tady. Co tady produkuje? Máme krásný zahrádky. Kytičky. Tak jak se rychle to nejde teda. A tak už tam za chvíli, ne? Tak, já se zajdu podívat. Jo, tohle nechci, ale... Takhle, jedno si vemem, jednu vodu. Dva, tichr. Tak, tohle to nechci. To bylo. Já si myslím, že tam nic není už. Tak to.
To vypadá, že jsem tady přece jenom něco nechal. Jsem tady nebyl na těch ochozech, no. Jsem tady vždycky z toho slítnul. Už nic nevidím. No. Jsem si zase vybral. A ještě tady jeden. Tady další. Ale prosím tebe. Já jsem to tady někde, je tady, že by to šlo. No, bez vás. Ty myslíte, že tam jako trefím, jo? No, nahoře. Myslím, že jsem tady něco viděl. Vzal jsem si, neboj. Určitou. Ale ještě, ale určitě se jdu nadechnout. Tam nevidím ještě. Jak se dám dostat do tadyhle. Hudínka samotná. Máme taky. Ale tak. Jsem. No a vidím taky. Ježiš, to je blázinec. Tak ty nám dávaj. Tamhle. Jsem zase dole. Je, tak se tam vyškrávej. Moment, to mi asi nepomůže. Takhle hop. Tady. A jo, jak je juknu. Měl bys mít tudy, že jo? Toto tak? No jistě. Můžeme zasnout světlo. Ale měl jsem pocit, že jsem viděl. Tak, to byl jenom pocit asi. Tak jsme tady zase ještě něco nazbírali. Ty bálové bázenec. Vidím to? Takhle ne, že jo. Tady se jeden schovává. Když mám.
Ale já myslím, že to je docela dobrý, ne? Víš, že tam je? Tam je taky ještě jeden. A jen tak. A jak se tam dostat asi? Tam vadí voda. Voda, voda. Já to nepřeskočím. Ne. To vůbec nevím, kde jsem teď. Ale vůbec. Někde jsem, ale kde? Asi někde nemám být zase. No, to tam vidím. Takže jsem sletěl. A vůbec se nevím, kde jsem. Soutěžím si. To je zase. Jo. Tak letím domů. Nějaká bedna. Proč ale viděli, myslím. Tak. Už to dneska nebudu, nemám rezervy. Takže můžeme domů. Dvakrát urán jsme našli. Jeden, druhý. Nějaký jídlo, aluminium. A blueprint. Jeden. Ten nám k ničemu. Protože můžeme. To tady. Obal. Jídlo, blueprint. Tak. No, blueprint přehodíme i těm ostatním. No, pět jsem to tady. Nějaký jídlo. To je vůbec máme, no počkej, to je nějaký ten, ne? Jo. To se dáme nahoru, ne? Jak to bylo? No vydá. Jsem si říkal, že jsem měl tři minimálně. Tak, co tady? Ještě vybereme tu vodu. Tak. No, už by to pomalu mohlo vejít, ne? 57. Každou chvíli. Tohle. Takže tohle je tady docela dost. Vůbec nevím, co budeme ještě potřebovat. Vodu. Jo, to nám dal ten. Tak. Ono to má být při v 65. Ještě chvíli. Tak, tam ještě zalítneme. Hele.
Myslím, že je tam ještě něco. Tak to, tak to není. A ještě, ještě tam proběhneme. Proplavím. To vede někam. Může to rozsvítit třeba, ne? No. Šlame na to. Tady někde vyplavím. A na to jsme dali vlastně. Je něco zajímavého ještě? Potřebovány byly. To ještě mě prostoumali. Ta důra. Ne, ne. Ty hromady mě tady fascinují. My jsme si mohli podívat, sakra, bylo tamhle, že jo? Jestli už tam vypadly ty šutry. Bylo to jedno osmium. Já mám ty bomby, že jo? Tak tohle zrovna nepotřebujeme. No, máme takový mraky, že vůbec nevím, co s tím. No, to tam dáme. To jo. Asi, asi radši rychle dáchnu. Bude tam nebo už je včudu. Ne. Je včudu. Útok. Zase pali kamením, ale ani nemohl. Her švéc. No tak se to ještě prolítnem. Vypadá. To zase je velmi hlad. Tady dole máme. Tu zapomněl. Je tady byla nějaká ta jeskyně, že jo? Tohle je osmium, úplně blbej. Nějaká círa. Osmium. To pulzar, hle, to tady vzal. Tady vybereme. Zase si jsem asi dal tu značku, abych to znova sem vrátil, protože jsem se sem nějak nemohl vrátit. Já si vzpomínám. Ale jaká bedna. Ne. Nechci. Milum. Tam trošku chybí, už ne. Všechno. Když on to ještě někam jde, jo. To bude zvládnout vrátit. Tak. Už se mi to přestává líbit.
Anyway. Poslední. To nevím. No, musím ho odsud vypadnout. Nebo tady zdechnu. Tohle je propojený, jo. Teď si ještě vemem. Ještě nějaký osmium. Ne, to je pulzár. No těch tady je. Já myslím, že to je osmium a těžím tady úplně něco jiného. No tak, můžeme domů. Kde byl ten pruh? To tady nikde ne. Vlastně. Je, no tak, dělej něco. Já jsem zapomněl, že tady sbíráme ty kytky vlastně. Jo, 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 to jsou vlastně ano. No jo. No tak to se vyplatilo tady ta výprava další. Takže i když jsem si myslel, že jsem všechno prozkoumal, tak evidentně ne, že jo. Vidíte, že jsem tam toho plno nechal. Jadida. Takže jsme doma. Tak, to jsme to vlastně nazbírali. Víte někdo, kam jsem dával ten pulzár? Jo. Kam? Nikdy byl. A já to nevím kde. Ale vůbec. Jsem dodával? Než bys po někde měli, ne? Že jo? Takže asi úplně blbej už. U síru. Kam jsem dával ten pulzár? K čemu to vůbec je? A, tady je. Byste zadržel nějakou energii, asi jak baterka asi pravděpodobně, nebo co to má být. Byla. 61, 60. Ještě ne, jo. Hrozný, dělej. Biomaso. Ale my stejně budeme potřebovat tu elektriku. 10, 12, 14, 16. Prčice. Protože on až, já se to vlastně nikomu nedozvím, jo. On mi to nenapíše, kolik to žere. Hm. No asi jdeme dělat zrovna ty elektrárny. Ach jo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Jo, to je taky vlastně. 1, 2, 3. 1, 2, 3. To vyšlo. To bude málo elektriky. Určitě. Ani tady nemusím přemýšlet. Už tady mám tady těch potvor. Chce to do mě zase sklidit. Nic tady. Buň. No tady toho nějak poženaně. To budu dát. To mi nevyjde, ne? Tak, asi všechno. To se nám rozvášnil. Zase nám něco padá. Tam pojďme podívat. Takže to řechlo. Tam. Tady. Spadlo. Když my bychom si mohli vystřelit raketu na ten urán, jo? To je 8 mil. Zase padá 8 mil, paráda. Až teď už se tolik nepotřebujeme, jo? A spadl ten další, tady nikde ne. Takže po to. Bržu, Maria. Dobrá. Bych si mohl vystřelit tu raketu, ale na ten uhrám. Udělali bychom. Jsme se zbláznili, ne? Takový bordel tady udělali. Ale uspím se tady válí. Někde?
asi můžu vypálit tu raketu. Nějaký. Vypálíš asi všechno. Přemýšlím, že si vypálím raketu. Na ten urán. Ale vidím ještě asi jedno. Zase zaházený. Zase zaházený. Ale tady toho napadlo dost. Pěkný bordel tady udělali. Zase. Tady to je. Já... To bylo. Je tady. Já jsem viděl vzadu ještě. Vůbec je to samý. A nebo to je ta, jo. To je možná jako ta hornina, kterou my pak nemůžeme vytěžit. A... No to bylo asi všechno v tom případě, ale svítí to tady, no. Co s tím mám dělat? No. No, tak. Tak jsem měl takovýhle pocit. Ježíši Maria. Mám ten barák, tady. Už zase. Moment. To mi to nadechlo tady, já se to tady někdo dotknul. Ale mi to nadechlo. Už jsme ho našli. No tak to není se tak zlý. Ale asi si pojďme vystřelit raketu. A ten urán. To je tady něco, je tady ještě něco. Aha. To je asi všechno. Asi jo. Čekaj, já se rovnou podívat, co to chce. Shooter. No, tady spadnu. Tak bychom toho tenkrát sebrali. Ježišmarkrát to je. Je ona. Dvakrát super alloy a třikrát kovalt. To bylo ani tak strašný. To jdeme odpálit. Jo, směm jsem přinec. Takže, pojďme tohle. A pozor, už to máme. Free speeder. Určitě, teď tam zase co budeme dělat. Neudělal nic v tohle. Takhle, kolik že tam je třeba. To je. No jo, jedno. Dva, jedna síra. A dvě ty papriky, jo. Rovnou seberu. Nemáme někde ty přebytky. Tam je. Tak. Máme, potřebujeme bakteria simply. Tu je tohle. Jo. Tady zamotal. Dva, tři. Tři ne. Tři říkám, potřebujeme budu. Chci jednou tady napít. Jednu vodu. Tak. Jsem tu žlutou potvoru. A to semínko. Bo kde ty potvory tady? Semínko máme někde tady.
Jo, kde je? Tam. Tady. Tak. Jdeme na to. Jdeme sázet stromy. Moment. Ne, to není semínko, ale to budeme potřeba potom. Ještě tu kůru potřebuju. Vemnu. Někde to je. Tak, to dáme. Stromečky, tady. Bych to viděl. Ano. Jaká je problema? Ale, usmím. Co jsem zase provedl? Máme ještě 8. Jo, bychom to tady měli ještě prolítnout. Už to nejde. Vždycky to blikne zeleně. Moment. Tak je divný, ne? No to chce také do vody, jo. Ne. Podívat, co nám spadlo. To je vypadá, že nic teda. Jo, ne. Aluminium. Ty tady sázím stromy a ty sem padají. Má to. Je to asi ono? Jo, roste to. Počkej, takže on to jako musí být ve vodě. Aby to sázelo na břeh, jo. Nějaký divný, ne? Nechápu. Počkej, co jsem zatvořil vlastně? Jo, ještě jsem se chtěl podívat. Zase mi to doplnilo. Že tady už žádný osmý není evidentně. Dobrý. Tak, my jsme chtěli odpálit zase raketu, jo. A udám. Nakrát jsem zapomněl, že to není potřebujem, sakra. Jo, třikrát chyba. Dvakrát ten a jeden motor, jo, tak nějak to bylo. Jeden motor. Ještě čutneme sem. Tento. Šoupneme hento. To momentálně nepotřebuju, ale budeme pálit. Budeme potřeba urán. Já si jednu elektrárnu udělat, protože obávám, že ještě jednou, počkej. A to je nějaký groba. Bonus obličence magnetic field. Jo, to žambo asi víc parat. Ale tohle je asi to oránio, asi tak, že se dělá. No tak to chceme. Jasná věc. A co už se najíst? Začne padat. To jdeme nadlábnout. To nevím, tak si náhodou. Problém. Tak padáme, padáme.
to svítlo. No jo, už to je vítá, už to vidím. Aha, pacem si říkám. Tam jeden. Maria, zabloudím na vlastní zahrádce. Všechno tamhle něco vidím. No, ona se až stane tady ta hnusná barva, tak budu vidět líp, no. A? Dobrá. A? Vem ho. Čit práce už. To je kolon. Někde. Kytky. Něco svítí. Já. Dobře, má tady zaseknout. Mezi kamením. Jo, to jsou ty. Čak. Bordel tady udělali. Dobře. Číra. To tak jen tak mám bezprizorně. No nedovolím. Vyšel Andrián. Že vůbec vlastně nejlepší zmizí ty šutry. A pak by nám to asi mělo zůstat. Tak se zase něco svítí, že já se nemůžu dostat, já můžu. Tak já jsem měl spočítáno, kolik jich bylo. Jo, to je málo, 2, 4, 6, 8, 10. Já mám pocit, že jich bylo 15. Počkej, až to zmizí ty šutry. Já se budu zatím nadechnout. Čili udělal nám to něco s tou biomasa za 9, ale ono to přidává daleko víc ty stromy, než už máme 1,6 giga za tu chvíli, hele. A co nás ještě vlastně čeká? Teleport, to nějak nezajímá. Který speeder, to nechci. Já myslím, že máme i raketu, že se vystřelíme do vesmíru a všude prostou stromy. To se asi splétno. Bylo to tady? To nebylo, to je tohle. Už jsme zasadili. Jo, biomasa 85 za sekundu, jo. To bylo zase moc. Ježíš, mi tady do toho bude pršet. Bych nic neviděl. No, všechno jo. Já mám pocit, že jich mělo být 15. To znamenalo, že jsme nikde nenašli jeden dopad ještě. Taky. Třeba. No jasně. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý. A myslím, že tady ještě pátý. No to je přesně ono. 15. Já myslím, že bylo 15.
si to pamatoval. Zase tak úplně blbý nejsem. Ještě do 15 počítat umím. Kdyby by začal nějak bagovat, nebo co to je? Tak, kde se dělají ty tyče? Tady, že jo? A to je málo. Tak, urám. Není urám. Ne, už jednu tyč máme. Čekáte ještě od hodin do sílu, ať se mi tady neplaté. 2, 4, 6, 7, 8, 9. To to tak, že jo. Moment. A já už mám 3. Tak. Teď budeme potřebovat. Já explosive powder, jeden tohle, ale explosive powder vůbec nevím, z čeho se dělá. Explosive powder tady je, vysíl jedno iridium. Ne, z tohle ne. Vysíry a jedno iridium. Tak, tam zpátky. A pak budeme potřebovat ještě 3 vody. Musíme chladit reaktor, jasný. Tak. Takže doplníme naši energetickou baterii tady. Já se obávám, že budeme stejně zase něco. Je to mít tohle. Nejde, jo. Tady nikdy třeba. Tak. Takže si myslím, že toho máme teď zase. Přehršel. Co tady? Bych já viděl, čo, kolik máme dosáhnout. Ví to někdo náhodou? Stromy 44%. Počkej, to máme jako prostou všude sami stromy. Když tohle dosáhneme. Tak já jdu hledat vám. Teď mi to tak napadlo. Doufám, že nahrávám. Hodina 17, ještě chviličku. Teď mi to docela zajímá. Takže ono... Žova. Moment. Jo, to jsou ty. Na stromečky se jdu podívat. Já nevím, jak vypadají. No, musím. Nic nevidím. Ale. Takže nic nevidím. No. Je tam něco. To chuj prčíkové. Tohle to jsou stromečky, jo. Oho. No to chová. Jak ty gigantický stromy. To je jako... Tohle to jako, co to je? Tak moment, tak to. Vezmeme nějak z gruntu. No. To budeme potřebovat, nemáme ty papriky, ale... Sakra. Tady, tady nějaký jsou. Tak. Tak vždycky jsme potřebovali 1, 2. 3, 1, 2, 3. Bylo to tak. To si to pletu zase s něčím. Jo, voda. Tak ne tohle, ale voda. Tak. 3, 1, 2, 3. Že to vlastně nepotřebujeme, že jo.
jsem blbej. Obrácení, to je 1, 2, 3. 3, takhle. Tak. Teď na tom budem potřebovat. Já mám to padu, musím si nejdřív udělat tohle. Vlastně, na tom budem blbej. Lirma. Jo, a ještě tohle tu mrchu musíme mít. Lirmu. Ještě potřebuju tuhle mrchu. No. Ne. Takže na to potřebuji ještě síru. A. Jo, a tohle. Dobno. Ale my potřebujeme teď tom a to podle, že jo. Jo. Takže tohle. A start. Vezma. Takže tohle mi potřebuju. Jo, postejně vám dělá jenom jeden. A to potřebujeme ještě fertilizér, takže potřebuju tohle, dobře jsem si to říkal. Potřebujeme ještě. Nevím, kolik potřebuji vždycky ty síry, tak ty dvě nebo jednu. A ještě potřebujeme tohle. Ještě pravá u. Tady. Tak. Takže tohle máme. Tohle. Super Eloy nemáme. Tohle jdeme uklidit. Osmium. Nechci. Tak. Čílu taky nechci, ne? Jo. A to potřebujeme. A jak tam to koupám? Tady. Jo, a tu půru. Tak, půru máme tady nějak. Tak jedný čas. Krásu, to je slejvák. Tak. Tohle potřebujeme. Vydáme jakou údržbu. Tohle. Tak. To skla. Tak, jak dlouho to bude ještě trvat? 39%, 40. Ale to nebude dlouho. Tak vezva. Takže zasadíme ještě nějaký stromy. Takže upneme tady. To je 7. Aha. Protože to se má odemknout při 7 celých. A my máme asi jakoby 0,1 teď. Nebo 0,8, pardon. Teplíčko nám tady jede, 750, to mám za chvíli. A co s tím pak máme jako dělat? On to povypíná? No, když už to jako tak nejde. To je docela nevím. 364 tlak. To je celkově. Já nevím. Si to pak mám všechno povypínat. Co? Jedna sedm, ale za chvíli budeme mít zase 2 giga. Co tady dělám celou dobu? Tak máme tady divné za jeden díl.
No, ono to tady to pěkně se to rozběhlo. 157 tisíc. No, kolik máme mít? Je nějaká nápověda? Ale jo. Ježiši, dělej. Jdeme uklidit trochu. Až to můžeme uklidit, jo. Někam, někam. Je, to máme. To je tohle. Takže my budeme dělat tohle. My jsme měli mít úplně všechno. Dává to 920 85 biomasy. 85 gramů, no. Za sekundu, no, tak asi bylo, no. Se nebude žádný. 51, dělej. Tam to zasadíme. To je. Takhle já půjdu. Cože? Nestačím těch bočky, proč tam jdu. Nuklear fusion generátor, nevíme, že energie 1625, jo. Takže my jsme si právě udělali generátor fuzní. On jako poběží sám, nebo ne? Přemýšlím, jestli do toho musíme dát ten článek. Protože tam máme někde ten článek. Tak, musím pustit kočku, sakra. My to máme někde ten článek. Jak to najdu? Jo, v tomhle. Teleulo. Takže my si už můžeme vyrobit fúzní generátor, jo. Můžu to vysknout? Když to bude děsná královina. Vlastně rozebrat to můžu vždycky. Takže potřebujeme 5 pulzarů a 4 ty super alloy. 3, 4, 5. 3. Jedno má. 1, 2, 3, 4. Je to tak? To můžeme vyrobit, jo. Ono nám to bude dávat takovýhle množství energie, jo. Rozumím tomu dobře. Takový prcek. Děláme si, že to bude velká kráva. To si tady dávat nebudu. To chci mít tady na výstavce. Takže se k tomu jako leze čelem, nebo to je jedno? Aha, tak to máme obráceně, tak já to ještě otočím, ale se to nelíbí. Tak, já doufám, že jsem už nepřišel. Je to dobře, ne? Ne, zase to mám blbě. A víte co, dejte mi pokoj. A nelíbí se mi to, já tam nevidím. Teď hledáme nějaké dopředu. Ale to úplně jedno, koukám. Co? Počkej, co vám chybí? Ah, ty kráso. Takže? Jsem z toho trošku hyněna.
No, počkej, takže jdeme pro tohle tu potvoru. Ještě. Tři. Ty semínka máme nový. Tam dáme ty stromy, to bych, že tohle snad budou veliký stromy, nebo nebudou. Takže k vodě, jo. Tady. Je to míne. Počkej, ale mohli bychom to dát tady. To musí dávat do vody, to je blbý. Takže by nám tady měli vyrůst stromy. Halo. Ne, mám nějakou chybu. Stromečku, stromečku, vystrč růžky. Nic. Vlastně. Stromeček mi takzvaně naprdí, když ho tam nedám, že jo. Vidím. Už leze malinký. Chtěl být větší a větší, než se stal největším na celém světě. No tady asi budeš ty komi větší. To je všechno. Kvůli jednomu stromu takováhle krá. To mě zklamalo. Moment. Ještě jeden. Jsou dva. Lcíčci. Jo, moment, tady jsou taky dva. Takže máme či. Ne, to jsou taky dva. A tady další. A tady. Jo, všichni víc. A tamhle. Tak jo, už tady něco leze. Dobrý. Už zase něco padá. Takže tady ty nepovyrostly, jo. No, ale to je rozpad. Je růžový to tady je. Ale to připadá, že i podle té barvy. Tak to svítí, tak nám to ukazuje, co letí. Ty prostou stromy. No vida. Ale 1,88. Krásno, ale takový prcek a takový energie. To dává víc, než tady snad všechno tohleto. Teď ty obludy a tohle nahoře. A se to někde zjistit? To by to tady musel si všechno si číst, ne? Tady nikde není. Ale 7 jich dává tady 2000. A jeden dává 1600. 7 těch nukleárních dává 2300. A jeden tady ten prcek. Těch mám 33 a dávají tohle. Je dobrý. To je hustý. Tak jo. Takže, a na co teď čekáme? 51. Tak jako, že bychom si udělali ještě nějaký stromy? No asi jo, ne. Tak počkej, já jsem zapomněl, některý máme, který nemáme. Tak určitě nemáme tohle. Ale jenom, že... Plán volnu, mi co říká. Že to ještě nemáme. Aha. Plán more má. Co jsme tam naposledy vyrobili? Tohle, to ještě třeba nevyrobili. Tu zase tu růžovou kytku. Tak my, jo, ale těch máme docela dost. Tak, my potřebujeme teď tyhle ty krávoviny všechny. A budu, tak mám body, už jsem málo zase. Jak je málo.
To je dost. Štěstí. Já si budu muset dělat do forty. 3, 2, na tohle potřebuji ještě sílu. Se sílu. A zapomněl. Tohle. Tak, bychom měli. Teď na to budeme potřebovat živou kytku a kůru. Nemáme už tady kytku. Máme tady kytku a kůra je někde tady. Takže tady dáme hruby další. Rovnou. Růžová, tohle je kůra. Pic. Budeme celé všechno. Nevím, to je jedno. Takže asi bychom si tady měli začít vyrábět. Tak počkej teď. Když já teďko nevím. Water collector. Chci žerit tyhle ty, jo. Teď si sem dám ještě tenhle. Tak ten je milejší. Tohle je zase. Takže jedno super eloj. A od každého jedno. Takhle. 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 Tak. Takže ty vody je teď trošku málo, jakoby. Dáme. Já bych to dal všechno sem. Jsme to tady trošku šoupli. Tady rozeberu. Jo, no tam je vevnitř voda. A postavím to sem. Tak. Ada. Ale co děláš? Mám nějak navíc tohle. Máme 3 vody. 1, 2, 3. Já mám tu síru. Takže jsme 4 síry k sobě. Je tady po ruce, tak potřebujeme. Vyrobíme další do tohle. My jsme se mohli ale dávat už do té skříně nějak vedle. Ne? Jo. Tak. No, 54%. 4%. Teď je tý vody málo. Máme vodu. Nic. Nic. Ale 1,95, tak teď budeme mít 2 giga. Tak tohle je ovšem luxusní, teda. Ono si tady můžeme s tím zacházet, jak... Panečku. No ale nemáme vodu. Takže já to tady dneska asi ukončím, si tady asi tak uklidím. Nedám. A uvidíme to tady.
No. Mě lezou do baráku, promi. Jo, není vidět. No to je. To je to nevadí. To je hodně daleko, ale to nechápu. Že 900, ale i moment, a to tady je. Jak to? To klesá. Jeden, dva, tři, jeden, dva. To je 169 tisíc, ale tam bylo 170, ne? Jo, ty biomasy. Kolik letí nahoru. Teď jsem z toho blázen. 69, 69. 3, 69 tisíc. A myslím, že tam bylo víc normálně. No to je jedno. To je to taky pěkně letí nahoru. Ten tlak tady trošku vázne. Tak. Můžu to, my bychom si mohli udělat další, že jo? Vždyť to potřebujeme. No. 360. No. Ale zbývá tohle akorát. No, tak já nevím. Můžeme se napít. Něčeho nevím. Takže, jo, ještě se nekoupil na stromy. A to je rostou stromy. Rostou furt. Je takhle možná nebude čuha, on bude vyšší, jo, jako bíde. Takže mám fúzní generát. Chtěl se také na něj nějak pořádně podívat. No. Takže tak s tím se tady, jestli tady s vámi dneska rozloučím. Pohledem na můj fúzní generátor. Ještě možná počkám, až budeme mít 2 giga. Že máme 1,99. Ne, tak jako, že už máme 2. Takže se prozatím mějte. Že vám hezký den a naschle.